Elektrotechnika, čtyřletý studijní obor. Studium je zaměřeno na oblast počítačových systémů, programování, robotiky a elektroenergetiky a na jejich vzájemné propojení v praxi. Absolventi najdou uplatnění jako správci počítačových sítí, technici v oblasti montáže, výroby, provozu, údržby a řízení silnoproudné a komerční elektrotechniky a také v provozech výroby a rozvodů elektrické energie. Obor elektrotechnika je ideální pro žáky, ale i žákyně, kteří mají určitý vztah k technice. V dnešní době začíná být enormní nedostatek pracovních sil v technických povoláních a tento obor má hodně velkou perspektivu z hlediska dlouhodobého zaměstnání. Díky spolupráci s okolními firmami jsou žáci motivováni k lepším studijním výsledkům firemními stipendii. Zároveň mají možnost po dokončení studia využít nabídku zaměstnání právě v těchto firmách. Vyučování je soustředěno na spolupráci s firmami, kam žáci chodí v rámci workshopů a praxe. Po absolvování oboru žáci si můžou dodělat výuční list v jednoletém nástavbovém studiu a dále můžou případně pokračovat na vysokou školu.